Nervozita v německých pozicích je vysoká. Jelikož se hlídka nevrátila, velitel posílá celý oddíl zjistit, co se stalo. Začíná razie a výslechy civilistů. Náhle je nalezeno jedno z těl a pro civilisty začíná peklo na zemi. Za jednoho mrtvého německého vojáka 10 civilistů. Takovou odvetu si stanovil německý velitel. Čeká se jen na velitele, aby byla poprava provedena. Informace o tomto incidentu byla odbojovou skupinou zaslána až do štábu osvobozeneckých vojsk a urychlila postup. Úderná skupina Izraelů svobodců, kteří místní svoje zemi a spolu s odbojovou skupinou mohou rychle zabránit této tragédii. Vojska osvobozeneckých armád mají evidentní přesilu. Německý velitel ujíždí do tábora, odkud si přivolává na posilu leteckou podporu. Na této letecké podpory se Němci snaží ustoupit na svých připravených obranných pozic.
Thank you.
odemkneme náš tank. Takže vínku, vínku, chcej kradli. Einfach vínku, drajte se na oben. Thank you.
To ztratil Lešus. Thank you.
Commander Pilger!